S flexím, flexím a dobrý. Čekat tak a je noc a dneska nebudeme žádné fajt. Jo, ale já nemám meč, hele. Hele, ty máš fakt meč, tak jak za Myron. Výborně, moje slova. Nebo tady máš kamenej. Výborně, přesně. Ne. Máš chestplate? Jo, ale ještě jedna věc by tu byla. Já chci železný. Podívej se. Chci železný. Pojď za mnou. Bordelně. Chci železný. Jo. Ten kamenej nechci. Ty mi ho nehodíš, ty mi hodíš kamenej. Počkat, co to sakra? Tady jsi umřel, hele. Fakt? Však až mi dá ten další díl, tak teďka to uvidí, jak jsem umřel. Kdo si tady tě zabije? Je, padl ti respawn na to. Jak chci fajtit, zapni to na max, máš to na max. Mám to? Jo, creeper. Ne! Jo. Půl srdíčka a já jsem měl půl srdíčka a dopadl jsem a zabil jsem se. Tu jsou věci flexi, au. Jo, jinak nám do baráku creeper. A já v pohodě. Ne, kecam. Čus. Počkat, teďka vám... Teďka... Drot. Teďka bych jsem hodila ta Feather Falling 4, co mám já. Jo. Jak se má? Pojď radši hrát. Jo, jinak tady máš věci, já si tě nejdu spawnout. No, tak to... Jinak bych chtěl natočit ještě parkour mapu, jako jestli... to nevadilo. Jo, já teď jsem to natočil. Ty to chceš natočit? No to já parkour, no. No, jo. Je, vezmu ty věci od creepera. No jako... dej mi ty věci. Nemám. Hej, mě zmizel chestplate asi. Je skelík, to ti nechám. Jo, ne, to zapomeň. Pojď za mnou, tady je creeper, můžeš si to s ním vyřídit. No pojď sem, ty malý šmejde. Pojď. Pojď za mnou. Pojď. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Máš tady kamarády. Výborně. Tady máš kamarády. 3 zrovna. Ne. Vidíš, ten skeleton mě... Si děláš srandu, vidíš, jak rychle... Já jsem mu to dal úplně jako kvapec. Jo, jinak tam máš další 2, jestli ti to nevím. Nech mě. Au, ten mi... Nech mě. Výborně. Jako... Pojď za mnou, tady máš další 2. Já s PvPčkem umím s tím jako... Mám. Víte co? S kolečkem. Ne s tímto křížkem, jako mě Pojď to za mnou. vadí. Za mnou. Ano, jdu. Tam máš 2 skelíky, já jdu po creeperovi. Dobře. A je tam i pavouk, takže 2 kamarádi. Počkej se kamarádi. Já nemám jídlo a dochází mi hunger. Tak si máš najést. To je taky dobrý vědět, jako. Au. Hej, tyjo, já mám málo. Ještě pavouk k tomu? Ne, no tak čau. Tak tam to buchlo. Jau. Ne, hej, on po mně 2krát střel. Ne, ahoj. Ne, já mám srdíčko. Hele, já mám srdíčko. Jo, je mrtvej. Jinak jde za tebou zombík s lopatou. Ten je pěkný. On jde furt za tebou, bacha flexi. On nepomněl dát tady do něho to šíla, on nic. Jo, je tady další zombík. Hej, nechceš mi to níst jídlo? Au. Když tak to budu tak zakempenej. Já potřebuji jídlo. No, máš si. Tak. Prosím. Děláš si srandu? Ne, on jí něco lepšího, až si dojím teda. Že mám půlku HP. Já chci. Jo, hodím si prut. Já chci papat. Miminko chce papat. Jo, já chci papat. To je nějak... Počkat. Hotovo. Příšery jsou mrtví. Ach jo. Ne, ještě jeden skill dá. Ne, na něj jdu já se to s ním vyřídím. Já ho jenom nahitu a já uvedu pozornost na sebe.
On je úplně na vrchu, on začne hořet. Jo, tady je. Máš tam 2 kamarády. Au. Ty. Sus. Já jdu potom druhým. Nehej, mě se s křížkem blbě fightuje. Nedobře. Jde za tebou. Cože? Kamarád. Já jsem za ním a mě se ani nevšiml. Tak teďka mě jak trefil. On mě trefil asi taky z... Je, creeper. Hop. No, pane Maltexi, no, jak bych vám to jenom řekl. Tam je skeleton na vrchu. Já Ukázalo se, že máte rakovinu. jo, jde za mnou. Ten creeper jde za tebou a ne za mnou. Si děláš srandu, zabij ho. Já jsem to odvykl k tobě. Ne, já jsem pod vodou. Oh! Dostal si víc než já. Ne. Máme stejně. Si potřebuji najest. Ne, něco ti řeknu, teď máme stejně. Au. Tak jako ty máš protection to kolik, 2? 2, ale za chvilku... Jo, já si ho musím opravit, protože já to mám... A to tě trefil kdo, vole? Kdo? Je, tady ještě se kýrká krupa. To tady nechal, ty blázne. Tady je, stojí. Nový chod. Tak a co jsem to chtěl vlastně? Je opravit si to, takže potřebuji ještě chestplanovej. Tak, schovali jsme se Maltexovi, dali jsme mu tady nápovědu. Počkej, já si musím jít craftit. Co to je? Crafting. Zkusíš si mě zabít, jo? Opravuj si Protection 2. 3 levely. Mě nikdy nenajdeš. O kolik? Honí. Skoro kde tak je? Baf! Baf! Ne. Dáme si. Či dáme rybaři? Hej, máš. Takže jdeme. Kolik se to vrotuje jako... Hodně. Já si jdu brát novej. Ještě je tady jeden. Děláš srandu. Vidíte, tak to se chová Meltex úplně ke všem. Ne. Co jsem hodnej. Je to rybař? Jo. Je Smileyxovi se i hodné, a co já? Tak se ti není dost dobrý? No vidíš. Jo, super, už lovím. Doufám, že chytnu tak Sharp 3. To by si chtěl, co? Jo, jak Feather Falling 4. Já jsem chytl Feather Falling 4. Jo no. Pojď. Já mám rybičku. Já mám rapsalo. Protože neumíš rybařit. Umím, když jsem chytl Feather Falling 4. Já jsem chytl Sharpness 1 000 000. Tak mi to ukážeš, jo? Já jsem si ten svět vymazal, protože už byl dohraný. Okay. Kožený kalhoty. Super, můžu si... Ale nepoužitý. Já už jsem ji chytl 2krát. A už jsem Radši se nechám to od Meltexe, to vypadá nově. Co, Nike? Nebo ne? Nice, no. No výborně. Kdyby to nebyl Nike, tak to nevezmu, to je snad jasný, ne? Jo, a můžete do komentu napsat, jaká značka je vaše nejoblíbenější. Moje je Nike. Nike. Hej, ty ryby mě nemají rád. Mě jo, hele. Hele, rybo, něco... Ne, viděli jste to, já jsem to... Hej, rybo, něco ti řeknu, půjdeš a dostaneš kožený kalhoty. No vidíte, jak zabrala. Jasně. Hej, nebo ona fakt zabrala. Hej, rybo. Mám rybu! Rybo, kožený kalhoty už mám prodaný. Tak když se do 15 sekund zjevíš, tak ti dám, dejme tomu, krumpáč kamenej. Takhle je podplácet. No já je podplácím jako, co si myslíš? Hej, fakt, že jo, ona se fakt zjevila. Sakra. Já už nemám co dávat. Rybo, do 15 sekund se zjevíš a máš tento prut. Ne. To jestli se zjeví, tak se zabiju.
Dobře, ty. Jo, já skoro už to mám chytnutý. Ne, fakt, on chytá. Děláš srandu, hele. Hele. Hej, že já tě budu zabít. Jo, teďka mi to chytlo, ale nevzal jsem to. Ale... Hej, vypadni. Jo, super. Hej, vypadni, jo. Ten víš. Hej, něco ti řeknu. No, ke komu šla? No, ke komu, hele? Ke mně. Ne ke mně. Čus. Budu ti tady plášet ryby. Mě to v Minecraftu nefunguje. Hej, hele, víte co, tam je, tak půjdu sem. Ne, tady vlastně nic. Tak, hej, co kdybys toho nechal jako... Jo, dobrý. Ještě jednou a tvůj channel dám do popisku. Já chci lovit taky. Takže Meltixův kanál nebudete mít v popisku. Bude. Nebude, když mi tady krade ryby. Já chci taky ryby. Vypadni. Au! Když ti to ubralo, tak půl srdíčka. 30. Jo. Ne, 1 celík, já. No vidíš, moje pes je silná. Máš tak 5, vole. Že jo, já to taky vím. Zkusím se potom vodopádě. Uj! Tam byl ještě níž. Uj! Já už mám 3 červený rybičky, protože ty jsou takový pěkný a potom mám jednu takovou modroučkou. Hej, vidíte ho normálně? Já nevím, to někam jinam. Já jsem hra na Tarzana. Výborně. Tarzan! Ček jo? Potichoučku, ať nevypášíme ryby. Ryba. Ne, nebudu ho kuchat dneska. Ne. Ty jsi už tady jedno? Jo. To je můj svět. Tarzan! Tak to hoď. Tarzan. What? Tarzan! Však tam máš nějakou mohu. Jo, však já vím. No, trochu to laguje. Tarzan! Ne, ono to trochu laguje. This is Sparta. Tam vidíme létající bloky. Jo, no, to je tam zase. What the fuck, lítající strom? Hej Meltixi, něco ti řeknu. No co? Pojď sem, musíš se na mě podívat. Něco ti řeknu. Vždycky jsem chtěl být delfín. Já lítající veverka. Pojď. Ach jo, mně už chybí ten parkour. Jo. Hej, Jdu lovit ryby. hej ty, a jo, proto jsem to neskočila, už mám jenom 3 hangry. Hej, jdu lovit ryby. Čekaj, doma ten. Hej, nemáš nějaký jídlo? Jo, mám hodně. No super, tak mi ho dej. Když máš svoje. Nemám, ale to jsou ryby. Tak pojď za mnou. Hej ty, já už nemůžu ani Pojď za sprintovat. mnou. Dobře. No máš! Reflexe. Sakra, já jsem spadl. Cípos? Hej! Ne, já už nemůžu ani sprintovat. Tak jo, pojď. Sakra. Ježíš. Tady ti to je. Na zemi jo, takhle jít nebudu. Tak umři. Asi budu muset. Budeš. Hej, něco ti řeknu. A já myslím, že už bychom to mohli ukončit. Chtěl skla od Vily. Ne! Proč? Ne. No považ se. Jdeme kuchat, Flex. Ne, mami. Jdeme to ukončit. Maminko, Doupni si vedle mě. ale já se tě bojím, hele. Já nevím, jestli ti můžu věřit. Můžeš. Hej, a tady máš další kalhoty pro tebe, jo? Bohem lidí. Ne, musíš říct Dar.
Ne, musíš to Konec. říct takhle, čučo. Už jsem to ukončil. No, jenom že já ne. Musíš takhle.